První prosincové ochlazení vždy zmenší Kolumbus, obloha visí nízko, vítr je cítit výfukovými plyny a mokrou dlažbou a každá výloha má najednou ve výlohách třpytky, jako by se vás město snažilo přesvědčit, že je všude teplo a bezpečno. Toho odpoledne jsem vyšla z nemocnice, kde pracuji v administrativě, odznak se mi ještě houpal na kabátě a už jsem cítila, jak mi v hrudi narůstá sváteční tlak, ne ten veselý, ten, který vám sevře ramena ještě předtím, než se něco stane. Moje auto stálo zaparkované na vzdáleném okraji parkoviště, kde světla blikají, jako by byla taky unavená. Vzpomínám si na zvuk mých bot na zmrzlém asfaltu, na to, jak se mi vydýchával a ztrácel dech, a na to, jak jsem šmátrala prsty po klíčích, protože byly necitlivé. Slíbila jsem si, že tohle období bude jednoduché. Budu trochu nakupovat, trochu spát a možná pro jednou nestrávím celý měsíc tím, že se budu připravovat na očekávání někoho jiného, když jsem byla na půli cesty k autu. Zazvonil mi telefon. Na displeji se rozářil táta. Jen táta. Žádný emotikon srdce. Žádná roztomilá kontaktní fotka. Jen 3 písmena, která v sobě nějakým způsobem nesla tíhu celého mého dětství. Přestala jsem chodit. Ani jsem o tom nepřemýšlela. Moje tělo prostě stuhlo tak, jako vždycky, když mi zavolal. Jako bych byla pořád malá holka, která čeká, jestli mě někdo pochválí, nebo opraví. Na jméno na obrazovce jsem zírala příliš dlouho. Pak jsem odpověděla, protože to jsem dělala vždycky. Ozval se jeho hlas, ostrý a jasný, jako by už byl uprostřed rozhovoru. Neptal se, jaký jsem měla den. Neptal se, jestli jsem řídila, jestli mám chvilku, jestli jsem unavená. Přešel rovnou k věci. Lenou, Vánoce letos nejsou na mém místě. Přijede 30 příbuzných. Potřebuju, abys celý den vařila, uklízela a obsluhovala. Všechno musí být perfektní. Nastala pauza, dost dlouhá na to, aby se mohl nadechnout. Jako by mi podal seznam potravin a čekal, že ho začnu číst zpátky. V tu chvíli jsem ucítila, jak ve mně cosi udělalo malé, tiché prasknutí. Nedramatický zlom, žádný filmový okamžik, kdy žena vyrazí do sněhu. Bylo to spíš jako nit, která byla léta napjatá a nakonec povolila. Nahoru vzpomněla jsem si na roky, kdy jsem se snažila, aby dovolená proběhla hladce. Na něj. Snažila jsem se, aby vypadal dobře. Aby se všichni cítili dobře, zatímco já jsem polikala vlastní vyčerpání, jako by to bylo normální. Jestli mě teď posloucháš, musím se tě na něco zeptat, co děláte, když posloucháte tento příběh. Pokud jde o mě, stál jsem po práci na mrazivém parkovišti. Klíče v ruce, zíral jsem na své auto, jako by mě mohlo zachránit, zatímco mi táta klidně přidělil další dovolenou, se kterou jsem nikdy nesouhlasil. Mluvil dál, jako by moje mlčení znamenalo souhlas, chtěl to mít ve větším měřítku. To byla jeho slova. Na vyšší úrovni. Nejednoduchý. Neútulný. Žádný potlach, kde každý něco přinese a směje se tomu. Na úrovni. Jako v časopise, jako by si myslel, že správný středobod může zakrýt trhliny v naší rodině. Ať je tam dobré jídlo, řekl. Ne ty levné věci. Lidé jsou na cestách. Očekávají něco dobrého. Na jeho straně jsem v pozadí slyšela slabý zvuk televize. Jako kdyby lenošil, zatímco plánoval můj porod, dokázala jsem si ho představit v lehátku, uvolněná ramena, ovladač v ruce a už si představoval, jak se na něj valí komplimenty. Nepoděkoval. Neřekl prosím. Neřekl, můžete mi pomoci. Řekl, potřebuju, abys to udělal. Hrdlo se mi sevřelo. Jedna moje část se chtěla hádat. Měla jsem připraveno tolik slov, naskládaných jako krabice ve skříni. Pracuji na plný úvazek. Jsem unavená. Nemůžu si brát dny volna jen proto, abych se připravila na tvůj večírek, proč zveš 30 lidí, aniž by ses mě zeptala.
Proč vždycky předpokládáš? Já to udělám, ale věděla jsem, jak ten rozhovor dopadne. Táta by se odmlčel tím svým způsobem. Způsobem, který signalizuje, že se chystáte být označeni za obtížné. Řekl by, že dělám z ničeho vědu. Řekl by, že rodina pomáhá rodině. Řekl by, že máma by ze mě byla zklamaná. Máma. I 7 let po její smrti ji stále používal jako páku, polkla jsem svá slova. Cítila jsem, jak se mi stáhla čelist, prsty se mi skroutily kolem klíčů tak silně, že se mi zaryly do dlaně. Pak jsem, jako by patřili někomu statečnějšímu, než jsem já. Samozřejmě, tati. Vydal spokojený zvuk. Jako by to bylo vyřešené. Dobře. Uvidíme se o víkendu. Projdeme si jídelníček. Zavěsil jako první. Několik vteřin jsem se ani nepohnul. Vítr mě tlačil do kabátu. Někde na druhé straně pozemku rachotila ohrada z vozíky jako uvolněná klec, zadívala jsem se na telefon, pak na tmavé čelní sklo svého auta a měla jsem, nebudeme probírat jídelníček, ne letos. Nastoupila jsem do auta a seděla tam s rukama na volantu, aniž bych otočila klíčkem. V hlavě se mi začalo přehrávat několik posledních Vánoc. Byl rok, kdy táta trval na žebírkách a dezertním stole, jako bychom byli. Pořádali svatbu, nic z toho nezaplatil. Já ano, vzpomínám si, jak jsem stála ve frontě u pokladny v obchodě s potravinami s vozíkem plným jídla, sledovala, jak se celková částka šplhá výš a výš, a říkala si, že je to v pořádku, protože je to rodina. Jednou se rozhodl, že potřebujeme speciální sýry a krekry z dovozu, protože přijede jeho bratranec z jiného státu. Sledovala jsem ho, jak mluví o tom, že dobrý hostitel nešetří, a pak jsem se dívala, jak odchází, zatímco já vytahuji svou kartu, a pak se stal ten incident s vínem. Pořád to vidím, jako by se to dělo právě teď. Byli jsme v obchodě s alkoholem a táta měl ten den skvělou náladu, vtipkoval z pokladní, jako by mu to tu patřilo, uviděl vitrínu s lahvemi za sklem, takovou tu, na kterou svítí malé reflektory. Ukázal na ně jako dítě, které si všimlo hračky. Tyhle jsem dostával. Zasmála jsem se, protože jsem si myslela, že si dělá legraci. Pak jsem se podívala na cenovku a žaludek mi klesl. $800 za kus. Vybral si 3. Vzpomínám si, jak jsem se k němu naklonil a zašeptal, tati, to je $2400. A on se na mě podíval, ani nemrkl. Řekl, jsou Vánoce. Lidé to ocení. Ty to zvládneš. A já to zvládl. Zvládla jsem to. Zvládla jsem účet, vaření, úklid, plánování, výzdobu, obsluhu, úsměvy. Zvládla jsem to tak dobře, že nikoho nenapadlo se ptát, kdo to zvládl. To je ta část, která vás žírá, pokud jste někdy byli osobou, která vždycky zasáhne, když to uděláte potichu, lidé začnou věřit, že se to děje jako mávnutím kouzelného proutku. Jako když se jídlo objeví, protože existuje svátek. Jako že dům zůstává čistý, protože to tak má být, jako by člověk, který dělá práci, nebyl unavený, necítil se uražený, neměl svůj vlastní život. Když jsem odjížděla domů, obloha už se stmívala, kolumbuská doprava se plazila kolem svítících věnců a nafukovacích sněhuláků a já měla pocit, že sleduju. Jak všichni ostatní žijí ve svátečním filmu, zatímco já trčím v záběrech ze zákulisí, tahám rekvizity a uklízím nepořádek, bydlím sama v malém bytě na severní straně. Nic přepichového. Jen já, gauč, který už zažil lepší časy, Aky, když jsem vešla dovnitř, zula jsem si boty a chvíli jsem tam stála a naslouchala tichu. Ticho bylo to, po čem jsem toužila. Nedalší představení. Položila jsem klíče na pult a zadívala se do rohu skříně, kde stál můj starý kufr. Nebyl nijak okouzlující, měl oděrky a rozbitý tahák zipu, který jsem opravila kroužkem na klíče, ale když jsem ho viděla, srdce mi tlouklo pomaleji,
jako by moje tělo poznalo tvar útěku dřív, než ho plně dostihla moje mysl. Nechápala jsem to, jen jsem otevřela skříň, vytáhla kufr a položila ho na postel. Ten pohyb mi připadal automatický, jako by moje ruce čekaly na povolení už roky, pak mi znovu zazvonil telefon. Zpráva od táty. Nezapomeň, 30 lidí. Musíme na ně udělat dojem. Udělat na ně dojem. Z toho slova se mi sevřela čelist. David se choval, jako by cílem Vánoc bylo získat uznání příbuzných, které jsme sotva viděli. Jako by jejich pochvaly měly větší cenu než můj čas, peníze a důstojnost. Napsala jsem odpověď a pak ji smazala. Znovu jsem napsala a pak smazala i tu. Už jsem slyšela jeho odpověď, ze které kapalo zklamání. Slyšela jsem, jak to bude vyprávět zbytku rodiny. Lena se chová složitě, Lena je vystresovaná. Lena je dramatická, posadila jsem se na kraj postele a zhluboka se nadechla. Chvíli jsem myslela na mámu, což se mi stále stává, když jsem na rozcestí. Máma byla v našem domě tichým tmelem, tím, kdo všechno uhlazoval, vařila, protože chtěla, protože ráda krmila lidi. Ale také v sobě nesla smutek, který jsem jako dítě nechápala. Teď si říkám, kolik z její lásky se proměnilo v povinnost a jak často polikala své vlastní potřeby tak, jako jsem já polikal ty své. Řekla jsem si, že se v rodině nestratím. Už ne, znovu mi zazvonil telefon. Další zpráva. Tentokrát od mé tety Nory. Tvůj táta říká, že vaříš. Děkuju ti. Vždycky to děláš výjimečně. Zírala jsem na tu zprávu, až mě štípaly oči. Děkuji, ale ve skutečnosti to nebylo poděkování. Byla to úleva. Bylo to předání. Byl to zdvořilý způsob, jak říct, skvělé, poneseš to ty, abychom to nemuseli dělat my. A taky jsem si to myslela, o pár minut později mi zavolala kamarádka Rachel. Zná mě už od vysoké školy a umí ve mně číst jako v předpovědi počasí. Ani jsem ji normálně nepozdravila. Jen jsem řekla, volal táta. Rachel si povzdechla. Ale ne. Tak, řekla jsem jí a slyšela jsem svůj vlastní hlas, jako by patřil někomu jinému, jak vyjmenovává stále stejný příběh. 30 příbuzných, nahoře bez, celý den. Perfektní. Rachel byla chvíli sticha. Pak se zeptala, Lenou, opravdu to uděláš? Otevřela jsem ústa, abych řekla ano. To slovo bylo přímo tam, vycvičené ve mně. Ale pak jsem se podívala na kufr na posteli a slyšela jsem se říkat něco jiného. Myslím, že nemůžu. Já si myslím, že nemůžu. Rachel nejásala, netleskala ani se netvářila, že je to roztomilé. Jen řekla, to je dobře, protože jsi vyčerpaná a na mizině z toho, jak platíš za jeho představu dokonalosti, a on s tebou pořád mluví jako s tvým personálem. Zaměstnanci. To slovo mě silně zasáhlo, protože bylo pravdivé. Nebyla jsem jeho partnerkou v hostování. Byla jsem jeho neplacená výpomoc, když jsme zavěsili, vešla jsem do kuchyně a otevřela ledničku. Nebyla prázdná, ale nebyla ani zásobená pro 30 lidí. Uviděla jsem potraviny, které jsem si koupila pro sebe. Jednoduché věci, které mi zajišťují hladký průběh týdne. Jogurt, salát, krabici vajec. Zbytky polévky. Normální život, opřela jsem se o pult a snažila si představit příští týden, kdybych zůstala. Na téhle cestě každý večer po práci bych byla v obchodě, házela bych peníze do přísad, táta by trávil víkend úklidem svého domu, drhnutím podlahových lišt, leštěním skla, ujišťováním se, že ho nikdo nemůže obvinit. Že žije jako normální člověk, vařila bych celé hodiny, zatímco příbuzní by seděli v obývacím pokoji a povídali si. Zvuk mé práce. Podávala jsem talíře, dolévala nápoje, utírala pulty a usmívala se, až mě bolely tváře, a pak bych po skončení odjela domů, vyčerpaná, možná trochu nemocná,
s lehčím bankovním kontem a těžším srdcem, vrátila jsem se do ložnice a přejela rukou po kufru. Moje mysl se mě stále snažila vyděsit, abych se podřídila. Bude se zlobit. Tvoje rodina bude mluvit. Řeknou, že si zničila Vánoce. Ale vynořila se jiná myšlenka, klidná a pevná, pokud se Vánoce zhroutí kvůli tomu, že jeden člověk odmítne být služkou, pak to nikdy nebyla rodinná oslava. Byla to léčka, sedla jsem si a začala si v hlavě dělat seznam. Ne seznam potravin, ale seznam hranic. Co bylo moje? Co nebylo moje? Za co jsem platil? Co jsem poskytoval? Co jsem rozdával, jako by na tom nezáleželo, v tu chvíli jsem nerozhodl o všem. Nevěděl jsem přesně, jak to dopadne. Kdo bude stát na straně táty? Kdo by dělal, že si toho nevšiml? Kdo by si najednou vzpomněl, že jsem člověk? Ale jedno jsem věděla s naprostou jistotou, nehodlala jsem letos stát v té kuchyni a předstírat, že jsem v pořádku. Předstírat, že moje peníze a můj čas jsou nekonečné. Hodlala jsem zastavit ten stroj, vytáhla jsem pár kousků oblečení a poskládala je do kufru, ještě jsem neměla úplně zbaleno. Jen tolik, aby to bylo skutečné. Ruce se mi nejdřív trochu třásly, pak se ustálily, v krku jsem cítila tlukot srdce, ale pod ním bylo něco jiného, co jsem už dlouho necítila. Úleva. Znovu mi zazvonil telefon a já se na něj hned nepodívala, zapnula jsem kufr jen částečně, posadila se zpátky na postel a chvíli se nechala tiše zírat do stropu a nechala se unášet realitou. Týden před Vánocemi mi zavolal táta, že přijede 30 příbuzných a já musím celý den vařit, uklízet a obsluhovat. Všechno muselo být perfektní. Řekla jsem samozřejmě. Pak jsem zavěsila a začala balit, nehodlala jsem se s ním hádat. Chystala jsem se odjet a poprvé po letech mě pomyšlení na to, co bude následovat, neděsilo tolik, jak by mělo, cítila jsem se, způsobem, který jsem si jen stěží dokázala vysvětlit, jako by můj život konečně zase patřil mně, ten pocit nepřišel z ničeho nic, tiše se hromadil celé roky, vršil se na každé dovolené, na každém rodinném setkání, pokaždé, když jsem se ocitla v kuchyni, která mi nepřipadala jako moje, a dělala práci, které si nikdo jiný ani nevšiml, jakmile jsem ten večer začala balit. Vzpomínky se začaly vynořovat samy, nezvané, ale nemožné je ignorovat, rodinnou pomocnicí jsem se nestala přes noc. Stávala jsem se jí pomalu. Jedny Vánoce po druhých, první rok, kdy se to stalo, jsem si toho sotva všimla, táta zrovna přišel o mámu a všichni byli křehcí tím opatrným způsobem, jakým se lidé chovají, když je smutek ještě nový. Nabídla jsem se, že budu pomáhat, protože mi to připadalo jako správná věc, uvařila jsem pár jídel, uklidila po sobě, postarala se o to, aby se táta necítil ve svém domě sám. Lidé mi ten rok děkovali. Objímali mě. Říkali mi, jak jsem silná, vracela jsem se domů unavená, ale spokojená a věřila, že jsem udělala něco dobrého, druhý rok se to předpokládalo. David mi zavolal týden před Vánocemi a řekl mi, v kolik hodin lidé přijedou. Zmínil se o menu, jako by už bylo rozhodnuto. Řekl, že bude jednodušší, když to zvládnu jako minule. Vzpomínám si, jak jsem se v telefonu zarazila a čekala, až se zeptá, jestli to nevadí. Nezeptal se. Stejně jsem řekl, že ano. To byl ten rok, kdy začal používat slovo milý. Jídlo by mělo být hezčí. Stůl by měl vypadat hezčí, chceme, aby se věci zdály být výjimečné. Zvláštní, jak jsem se dozvěděla, znamenalo dražší, pracnější, pod větším tlakem. Nikdy to neznamenalo sdílenou odpovědnost, ve 3. ročníku se moje role plně zpevnila. Nebyla jsem dcerou, která pomáhá. Byla jsem to já, kdo připravoval vánoční akce, lidé přišli a hned se mě ptali, kam si mají dát kabáty, kde je pití, v kolik hodin bude večeře. Nikdo se neptal táty, byl zaneprázdněný moderováním, seděl v křesle, vyprávěl historky, přijímal komplimenty za atmosféru, říkala jsem si,
že je to dočasné, že až se vše usadí, až si všichni zvyknou, srovná se to. To si ženy jako já vždycky říkají. Plete se nám vytrvalost s ctností, nenápadně se do toho vplížila i ta část s penězi. Nejdřív to byly maličkosti. David mě žádal, abych vyzvedla pár věcí navíc, protože už jsem byla v obchodě. Zaplatila bych a předpokládala, že mi peníze dá později, nikdy to neudělal, ale bylo mi trapné o tom mluvit před rodinou. Tak jsem to nechala být, pak se seznamy prodlužovaly. Jeden rok chtěl krevetové koktejly, protože někdo z ciziny měl rád mořské plody. Další rok chtěl luxusní dezert, protože něco viděl na internetu, předával mi návrhy jako laskavosti, ne jako příkazy. Ale vždycky přišli s očekáváním. Když jsem zaváhala, připomněl mi, že Vánoce jsou jen jednou za rok, nebyla jsem bohatá. To je něco, co bych si přála, aby lidé chápali. Pracoval jsem na plný úvazek, platil jsem si účty a snažil jsem se šetřit, kde se dalo. Neměla jsem nějaké skryté bohatství, které by mi tyto výdaje usnadňovalo, jen jsem měl silnou averzi vůči veřejným konfliktům. Nesnášel jsem představu, že si o mě příbuzní šeptají, že jsem lakomý nebo obtížný. Nesnášela jsem pomyšlení, že bych tátu strapnila před lidmi, které bych chtěl udělat dojem. Tak jsem zaplatil. V tichosti. Důsledně. Bez stížností rok vína byl, když přešel do něčeho, co jsem nemohl nevidět. Byli jsme v obchodě s alkoholem společně, protože táta trval na tom, že si lahváče vybere sám, líbilo se mu to představení. Povídal si s personálem a choval se, jako by byl kurátorem zážitku. Následovala jsem ho uličkami a už jsem se připravovala, zastavil se před vitrínou se zámky a ukázal. Cítila jsem, jak se mi svírá žaludek. Ty lahve byly vystavené jako šperky, tlusté sklo, elegantní etiketa. Takové víno, které vlastně nikdo pořádně neochutná při hlučné rodinné večeři, prodavač odemkl vitrínu a táta si řekl o 3. Ne 1, 3. Když jsem se tiše zmínila o ceně, smetl ji ze stolu. Řekl, že je to pro rodinu. Řekl, že to lidé ocení. Řekl, že to zvládnu. Nežádal, řekl, u pokladny se objevila celková částka a já si vzpomínám, že jsem cítila, jak mi horkne tvář. Prodavač se na mě díval a čekal, táta už ustoupil stranou a povídal si s někým, koho poznal. Vytáhla jsem kartu a zaplatila. Automat zapípal a zrovna tak z mého účtu odešlo téměř $2,500. Za to víno mi nikdo nepoděkoval, chválili tátu za jeho vkus, pak už bylo normální, že se rozhodoval on a já to financoval. Vylepšení navrhoval jen tak mimochodem. Lepší maso. Lepší přílohy. Lepší nápoje. Nikdy neřekl, že to zaplatí. Nikdy neřekl, že nebude platit, jen předpokládal, že se o to postarám, stejně jako předpokládal. Že se postarám o vaření a úklid, horší bylo, že to všechno bylo neviditelné. Lidé chválili jídlo a dívali se na tátu. Chválili atmosféru a děkovali mu za pohoštění, pokud mě někdo ocenil, většinou to bylo poznámkou o tom, jak jsem organizovaná nebo jak jsem vždycky ráda měla práci, jako by to byl můj koníček, nepovinnost. Neopravoval jsem je. Usmála jsem se. Pokračovala jsem dál, řekla jsem si, že nezáleží na tom, kdo si připisuje zásluhy, ale že na tom záleží. Záleželo na tom víc, než jsem si chtěla připustit, vzpomínám si, jak jsem jednoho lednového rána, pár týdnů po Vánocích, seděla u svého malého kuchyňského stolu s otevřeným notebookem. Venku pomalu a vytrvale padal sníh a v bytě bylo ticho, prohlížela jsem si výpis z kreditní karty, tak jak jsem to dělala vždycky, a snažila se naplánovat si, co mě čeká v příštím roce. Řádek za řádkem byl označen jako obchod s potravinami, specializovaný trh. Obchod s lihem. Z celkové částky na konci se mi sevřel hrudník, $1000 utracených za rodinné večeře. Žádná náhrada. Žádná diskuse.
Žádné potvrzení, zírala jsem na obrazovku a cítila, jak ve mně stoupá něco blízkého panice. Ne proto, že bych nedokázala zaplatit účty, ale protože jsem si uvědomila, jak snadno se to stalo normální, jak málo prostoru mi zbývá na to, abych řekla ne, aniž bych vyvolala scénu. Tehdy jsem pochopila skutečný důvod, proč jsem platila dál. Nebyla to velkorysost. Bylo to vyhýbání se. Kupoval jsem si klid, nebo alespoň jeho iluzi. Platil jsem, aby všechno šlo hladce, aby byl táta pyšný, aby se příbuzní cítili pohodlně, a všichni ostatní z mého mlčení těžili. Jednou jsem se o tom pokusil mluvit. Nepřímo. Jen tak mimochodem jsem se zmínil, že se svátky prodražily. Táta nad tím mávl rukou. Říkal, že bychom neměli rodiny obírat o peníze. Řekl, že pokud mám problémy. Mám to říct, jako by to byl problém. Neočekávání. Nepředpoklad. Jen moje neschopnost držet krok. Nechala jsem toho. Vždycky mi to vypadlo, s přibývajícími lety se moje role ještě více upevnila, lidé mi začali říkat své preference. Někdo měl rád bezlepkové dezerty. Někdo zase nejedl červené maso. Řekli to mě, ne tátovi, protože věděli, že já jsem ten, kdo to zařídil, všiml jsem si i něčeho dalšího. Táta nikdy nikoho jiného nepožádal o finanční pomoc. Ani tetu, ani bratrance a sestřenice, dokonce ani příbuzné, kteří přiletěli a zůstali několik dní, náklady plynuly jedním směrem, ke mně, a nikdo to nespochybňoval, protože já jsem to nedělal, když se blížily tyto Vánoce, nečekalo se ode mě jen vaření a uklízení. Očekávalo se, že budu financovat celé představení, když jsem ten večer stála v bytě s otevřeným kufrem, ty vzpomínky se mi přehrávaly jako tiché zúčtování. Uvědomila jsem si, že vyčerpání, které jsem cítila, nebylo jen fyzické. Bylo finanční. Emocionální a morální. Byl jsem unavený z toho, že jsem byl řešením problému, který jsem nevytvořil. Unavená z toho, že mě někdo chválí za vstřícnost, zatímco já jsem vyčerpaná za schodem. Scény. Unavená z předstírání, že moje peníze jsou nějak méně skutečné než peníze ostatních, z pohodlí seděla jsem na kraji postele a přemýšlela o nadcházejícím týdnu. Kdybych zůstala, opět bych utratila tisíce. Ne proto, že by mě o to táta přímo požádal, ale proto, že by rozhodl a já bych se podřídila, tiše bych mu to zazlívala. Nahlas bych se zazlívala sama sobě a příští rok bych ten koloběh začala nanovo. Kdybych odešla, iluze by praskla. Ty myšlenky mě děsily. Zároveň se tím všechno vyjasnilo. Tu noc jsem si to konečně pojmenovala sama pro sebe. Nebyla jsem využívána jen pro svou práci, byla jsem využívána pro své peníze, a dokud budu mlčet, nikdy se to nezmění. Zavřela jsem kufr a opřela se, aby se ta pravda usadila. Bylo to nepříjemné, ale upřímné. A poprvé po letech jsem ji neodstrčila, to uvědomění mě provázelo, když jsem zhasla světla, lehla si do postele a zírala do tmy na strop. Dům, kterým se táta rád chlubil. Jídla, za která si připisoval zásluhy. Víno, kterým se chlubil, nic z toho neexistovalo bez mých tichých plateb. A já s jistotou, z níž mi bušilo srdce, věděla, že pokud s tím nepřestanu teď, nepřestanu nikdy. Tu noc jsem usínala s telefonem položeným na nočním stolku, s čekajícími zprávami bez odpovědi a s novým pochopením, které se ve mně utvářelo. Celé roky jsem se přesvědčovala, že jsem jen užitečná. Teď jsem to viděla jasně, nebyl jsem využíván jen pro svůj čas, ale i pro své peníze. Jakmile se ve mně tato pravda usadila, nemohla jsem už předstírat, že nechápu, proč jsem tátovi do telefonu řekla samozřejmě. Nebylo to proto, že bych s ním souhlasila. Nebylo to proto, že bych měla čas, energii nebo peníze navíc, bylo to proto, že říkat ne mi vždycky připadalo nebezpečnější než říkat ano. Tu noc jsem ležela v posteli, zírala do stropu a poslouchala tiché hučení topení, které se zapínalo a vypínalo. Pokaždé, když cvaklo, mi v hlavě poskočilo, jako bych se připravovala na další požadavek.
Pořád jsem si v hlavě přehrávala ten telefonát, způsob, jakým se táta neptal, způsob, jakým to oznámil, způsob, jakým můj vlastní hlas vyzněl klidně a souhlasně, zrazující všechno, co jsem ve skutečnosti cítila. Ptala jsem se sama sebe, proč jsem to udělala. Proč jsem se po všem, co jsem věděla, po každém výpisu z kreditní karty a tiché nelibosti, stejně rozhodla vyhovět. Odpověď nebyla lichotivá, ale byla upřímná. Bála jsem se toho, jak mě budou vnímat. V naší rodině se štědrost brala jako morální požadavek. Pokud jste ji zpochybňovali, byli jste sobci. Pokud jste se ptali na peníze, byli jste lakomí. David mi to vštěpoval, aniž by to někdy řekl na rovinu. Kdykoliv jsem se pokusila mluvit o rozpočtu nebo limitech, utnul to známou větou. Říkal, že to dělám kvůli penězům, i když jde o rodinu. Říkal, že rodina by neměla vést účetnictví. Nikdy si ale nepřipouštěl, že někdo vždycky skóre vede. Byla jsem to jen já, vzpomněl jsem si, jak jsem se ho poprvé zeptal na náklady. Bylo to před několika lety, po Vánocích, kdy jsem se cítila obzvlášť napjatá. Před svátky jsem pracovala přesčas, pak jsem trávila volné dny vařením a úklidem u něj doma. Byla jsem unavená a vyčerpání mě činilo statečnější než obvykle. Řekla jsem mu, že svátky se prodražily. Řekla jsem to opatrně, jako bych zkoušela tenký led. Zasmál se. Nekrutě, ale pohrdavě. Řekl mi, abych nebyla lakomá. Řekl, že je to rodina. Tím rozhovor skončil, ne proto, že by se problém vyřešil, ale protože jsem ustoupil. Vždycky jsem ustoupil. Táta uměl způsobit, že se člověk cítil malý, když ho zpochybňoval. I když to dělal jemně, nekřičel, nevyhrožoval, jen věci formuloval tak, abyste o sobě pochybovali. Když jste se vzepřeli, měli jste pocit, že jste propadli v nějakém nevysloveném testu loajality. Věděla jsem, že pokud odmítnu financovat tyto Vánoce, historka se rychle rozšíří. Lena by se stala dcerou, která během svátků opustila svého otce. Tou, která všechno strapnila, tou, které záleželo víc na penězích než na rodině. Nikdo by se nezmínil o tom, že táta pozval 30 lidí, aniž by se zeptal, kdo to zaplatí. Nikdo by se nezmínil o tom, že očekával luxusní akci, aniž by finančně přispěl. Viděli by jen nepřítomnost a předpokládali by, že to znamená, že mi na tom nezáleží. Tento strach mě po léta držel v poddajnosti. Vstala jsem z postele a přešla do obývacího pokoje, kde na stolku ležel zavřený notebook. V bytě bylo ticho, takové ticho, které umožňuje, aby vaše myšlenky byly stále hlasitější. Otevřela jsem notebook a přihlásila se do e-mailu, pak do svého bankovního účtu. Neudělala jsem to proto, abych se potrestala. Udělala jsem to, protože jsem to potřebovala vidět jasně. Stránka za stránkou ukazovala stejný vzorec. Prosincové hroty. Obchody s potravinami. Specializované obchody. Obchody s alkoholem. Poplatky, které se dokonale shodovaly s každým svátkem, který jsem pomáhal pořádat. Pomalu jsem listovala a cítila, jak se mi s každým známým jménem svírá hruď. Nejdřív jsem nespočítala celkovou částku. Nebyla jsem připravená, místo toho jsem se dívala na data, na rytmus, jak spolehlivě z mého účtu odcházely peníze na rodinné akce, které nikdy nebyly zarámovány jako moje zodpovědnost, ale vždy se staly mým břemenem. Když jsem to konečně spočítala, cítila jsem, jak mi klesá žaludek. Za ty roky jsem utratil desítky tisíc dolarů, aby táta vypadal jako štědrý hostitel. Peníze, které jsem mohla ušetřit, peníze, které jsem mohl použít na cestování, odpočinek, na vybudování vlastního polštáře. Tiše jsem je odevzdával v domnění, že je to cena za mír. Opřela jsem se na pohovce a zakryla si obličej rukama. Na okamžik jsem pocítil něco blízkého studu. Ne proto, že jsem byla velkorysá, ale proto, že jsem se nechala tak dlouho považovat za samozřejmost. Vzpomněla jsem si, jak často táta mluvil o rodinných hodnotách, o tom, že je třeba dělat správné věci. Myslím, že těm věcem věřil.
Nebo jim alespoň věřil způsobem, který od něj nikdy nevyžadoval, aby sám něco obětoval. Zdálo se, že jeho hodnoty mě vždycky stály víc než jeho. Ten večer jsem také myslel na mámu. S penězi zacházela jinak. Vedla si seznamy. Dávala pozor. Věděla přesně, kolik co stojí, i když se rozhodla utrácet. Vzpomněl jsem si, jak mi jednou tiše řekla, že láska neznamená ignorovat realitu. Tehdy jsem nechápal, co tím myslí. Teď už to chápu, pravda byla taková, říkal jsem si, samozřejmě, protože jsem byl naučený věřit, že na mém nepohodlí záleží méně než na pohodlí všech ostatních, že můj finanční stres je osobní selhání. Nikoli v důsledek nepřiměřených očekávání, že zachování klidu stojí za každou cenu, pokud nikdo nezvýší hlas, ale když jsem tam ležela a zírala na zářící obrazovku svého notebooku, uvědomila jsem si, že se něco změnilo. Už jsem nemohl předstírat, že neznám cenu, už jsem si nemohla namlouvat, že je to jen pro tentokrát, jen jedna další dovolená, jen dokud se věci nezmění. Věci by se nezměnily, pokud bych to neudělala já. Na stolku mi zabzučel telefon a vytrhl mě z myšlenek. Zpráva od táty. Ptal se, jestli bych se mohla o víkendu zastavit a začít plánovat. Zírala jsem na oznámení, aniž bych ho otevřela. Poprvé jsem necítila nával viny. Cítila jsem jasnost, kdybych šla, zaplatila bych. Pokud zůstanu, budu utrácet. Nejen peníze, ale i energii a důstojnost. Znovu bych financoval zážitek, kvůli kterému jsem se cítil neviditelný. Zavřela jsem notebook, vstala a přecházela po délce obývacího pokoje. Každý krok mi připadal rozvážný, jako bych rozhodnutím procházel. Místo abych ho obcházel. Přemýšlela jsem o svém spořicím účtu. Skromný, ale těžce vydělaný, myslela jsem na to, jak mě koncem prosince vždycky bolela ramena. Myslela jsem na to, jak jsem si každý leden slibovala, že příští rok budu dělat věci jinak. Drahý přišel rozhodnutí odejít nebylo impulzivní. Nebyla to pomsta. Byla to sebezáchova. Rozhodla jsem se chránit se finančně tak, jak jsem to nikdy předtím nedělala. Vrátila jsem se do ložnice a tentokrát jsem kufr otevřela naplno. Pečlivě jsem složila oblečení. Ne ve spěchu, ale s úmyslem. Každá položka mi připadala jako malé znovuzískání kontroly. Neutíkala jsem od své rodiny, odstupovala jsem od systému, který fungoval jen proto, že jsem do něj neustále platila. Při balení jsem si představovala alternativu. Jak stojím u tátova pultu s kartou v ruce, zatímco on diskutuje o vylepšeních. Jak přikivuji a říkám si, že je to v pořádku. Při té představě se mi sevřel hrudník, zapnula jsem kufr. Posadila se na postel a opřela si o něj ruce. Strach byl stále ten tam. Nepředstírala jsem, že je to jinak. Věděla jsem, že to bude mít následky. Otázky. Obvinění, mlčení od některých lidí a hněv od jiných. Ale pod tím strachem bylo něco stabilnějšího. Odhodlání. Teď už jsem samozřejmě chápal, proč jsem to řekl. Byl to reflex vybudovaný léty podmiňování, ale pochopení tohoto reflexu znamenalo, že jsem se konečně mohl rozhodnout jinak. Zvedl jsem telefon a otočil ho na nočním stolku lícem dolů. Tátovi jsem neodpověděla. Ještě ne. Potřebovala jsem klid, potřebovala jsem prostor, abych se mohla rozhodnout, aniž by mi to někdo rozmlouval. Když jsem si lehl, zbalil kufr a čekal, cítil jsem zvláštní směs smutku a úlevy. Smutek za tu verzi sebe sama, která si myslela, že vytrvalost je totéž co láska, výhody, že jsem konečně nakreslila čáru, která chránila nejen můj čas, ale i mou budoucnost. Odchod už nebyl o tom, že bychom si chtěli něco vyříkat. Šlo o to, že jsem odmítl financovat svou vlastní neúctu. To uvědomění se nade mnou usadilo jako deka, těžká, ale uzemňující. A když jsem zavřela oči, věděla jsem, že až přijde ráno, neodejdu. Budu se jim řídit. Ráno přišlo tiše, bez dramat. Obloha za oknem mého bytu byla bledá a plochá,
takový ten druh zimního světla, který všechno dělá upřímným. Osprchovala jsem se, oblékla a prošla svou rutinou, jako bych se připravovala na běžný pracovní den. Až na to, že můj kufr stál u dveří, plně zabalený, a čekal. Pokaždé, když jsem se na něj podívala, srdce se mi rozbušilo o něco rychleji, ne panikou, ale odhodláním. Hned po východu slunce jsem jela k tátovi domů. Ulice byly většinou prázdné, sváteční výzdoba ještě tmavá, nafukovací sněhuláci šoulení, jako by spali, když jsem vyjížděla na jeho příjezdovou cestu. Ucítila jsem známé sevření v hrudi, reflex, který mi říkal, abych se vzchopila, abych se připravila na výkon. Zhluboka jsem se nadechla a připomněla si, že tentokrát tu nejsem proto, abych sloužila. V domě bylo ticho, když jsem se klíčem pustila dovnitř. Táta nahoře ještě spal. Přes prkna v podlaze jsem slyšela slabý zvuk jeho chrápání, stálý a nerušený. Už léta mi tenhle dům o prázdninách připadal jako pracoviště, jako místo, kde jsem se zařadila do služby ve chvíli, kdy jsem prošla dveřmi. Toho rána jsem tam stála, kabát stále na sobě, a viděla jsem to, bylo to jeviště připravené pro představení, ze kterého jsem konečně vystoupila. Začal jsem v kuchyni. Dveře spíše zavrzaly, když jsem je otevřela, a odhalily police plné potravin, které jsem poznala, protože jsem si koupila každou položku. Konzervy vývaru, krabice těstovin, speciální ingredience, na kterých táta trval pro své sváteční menu. Chvíli jsem si to všechno prohlížela. Ne s hněvem, ale s jasným pohledem. Byla to moje práce, moje peníze, moje úsilí, které leželo úhledně na policích. Jakoby patřilo ne mně, popadla jsem spod dřezu několik opakovaně použitelných sáčků a začala to uklízet. Pracovala jsem metodicky, ukládala jsem věci do pytlů, jednu polici po druhé. Zvuk plechovek řinčících o sebe byl v tichém domě hlasitý, každý zvuk mi připadal jako interpunkce, která značí konec očekávání. Nespěchala jsem, dovolila jsem si cítit váhu každého naplněného sáčku, mouky, kterou jsem nikdy nepoužila pro sebe, dováženého olivového oleje, kterému dával táta přednost, potřeb na pečení, které jsem kupovala každý rok, protože vždycky někdo chtěl dezert. Všechno to šlo do pytlů, další na řadě byla lednice. Otevřela jsem ji a pocítila krátký záchvěv viny, starý instinkt nechat věci za sebou, aby to nikomu nevadilo. Odstrčila jsem ten pocit stranou. Vyndala jsem zeleninu, maso a sýry, měl jsem na mysli hostinu, kterou jsem už nepořádal. Nechala jsem tam jen to nejnutnější, co by si táta normálně koupil. Mléko, vejce, pár zbytků, dost pro svobodného muže, který se umí najíst. Když byly police v lednici prázdné, vytřela jsem je, což byl zvyk tak zakořeněný, že mě to skoro rozesmálo. I teď jsem po sobě uklízela. Některé vzorce umírají těžce, odnesl jsem tašky do auta a pečlivě je naskládal do kufru. Chladný vzduch mě štípal do tváří a já to uvítala. Cítila jsem se díky němu vzhůru, zpátky uvnitř jsem se přesunula do obývacího pokoje. Vánoční výzdoba už byla z části venku. Krabice naskládané u rohu čekaly, až je rozmístím. Většinu z nich jsem nakoupila v průběhu let, jeden kus po druhém, běhouny na stůl, cvíčky, ozdoby, kterými se táta rád chlubil. Pozbírala jsem je a odnesla do volné ložnice, do té, kterou táta používal jen zřídka. Uložila jsem všechno dovnitř, pak zavřela dveře a zamkla. Cvaknutí zámku bylo hlasitější, než jsem čekala, další na řadě byl úklid. Vstoupila jsem do pracovny, kde sluneční světlo právě začínalo pronikat skrz závěsy. A vytáhla jsem telefon. Číslo úklidové firmy jsem měla uložené v kontaktech, najala jsem si je už před lety, když si táta stěžoval, že mu připadá, že je toho na dům moc. Platila jsem jim 2krát měsíčně. David si připisoval zásluhy za to, jak vždycky všechno vypadalo hezky, zavolala jsem a zrušila to. Žena na lince zněla omluvně, jako by si myslela, že se něco stalo. V klidu jsem jí řekla, že služba už nebude potřeba. Hlas se mi netřásl, když jsem zavěsila,
Pocítila jsem zvláštní lehkost, jako bych odložila tašku, kterou jsem nesla, aniž bych si uvědomila, jak je těžká. Naposledy jsem prošla domem a zkontrolovala pokoje tak, jak jsem to dělala vždycky před dovolenou. Tentokrát jsem nehledala prach ani nepořádek. Ujišťovala jsem se, že jsem tu nezapomněla nic svého, kuchařka tady, servírovací talíř tam. Drobnosti, které se nahromadily za léta neplacené služby. V kuchyni jsem ze zásuvky vytáhla list papíru a posadila se ke stolu. Ruce mi chvíli visely nad stránkou. Nechtěla jsem psát nic dramatického. Nechtěla jsem nic vysvětlovat ani argumentovat. Vysvětlováním jsem strávila už dost let, napsal jsem krátký vzkaz, jasný a jednoduchý. Napsal jsem, že jsem se rozhodl odjet na cestu dřív. Řekl jsem, že nebudu vařit, uklízet ani obsluhovat. Řekla jsem, že dům je v jeho rukou. Popřála jsem mu perfektní Vánoce. O penězích jsem se nezmínila, nevyjmenovala jsem žádné stížnosti. Nezdůvodňovala jsem svou volbu. Prázdnota spíše a ticho v domě by řekli vše, co bylo třeba říct. Jednou jsem vzkaz přeložila a položila ho na kuchyňskou linku, přesně tam, kde ho táta uvidí, až sejde dolů. Vedle něj jsem nechala svůj náhradní klíč, dlouho jsem tam stála a poslouchala, jak dům dýchá. Šumění ledničky, slabý tikot hodin na zdi. Nahoře se táta pohnul ve spánku, aniž by si uvědomil, že půda pod jeho prázdninovými plány se už pohnula. Sebrala jsem si kabát a tašku, pak jsem vyšla ze vstupních dveří a zavřela je za sebou. Zvuk jejich zavírání mi připadal definitivní, jako konec věty, když jsem nakládala poslední tašku do auta. Naposledy jsem se podívala na dům. Byl to můj domov z dětství, pak moje povinnost, pak moje tiché břemeno. Toho rána jsem se cítil jinak. Neutrální. Jen budova, už ne místo, kterému by patřil můj čas nebo moje peněženka. Usedl jsem na místo řidiče a nastartoval motor. Topení vypustilo teplý vzduch, na vteřinu zamlžilo přední sklo a pak se rozptýlilo. Pomalu jsem vycouval z příjezdové cesty a napůl jsem čekal, že se otevřou vstupní dveře a táta zavolá moje jméno. Nic se nestalo, silnice přede mnou byla prázdná, táhla se přede mnou. A poprvé po letech jsem neměla pocit, že za sebou nechávám něco nedokončeného. Odcházela jsem bez faktury, bez účtenky, bez seznamu věcí, které jsem ještě dlužila, když mi dům zmizel ve zpětném zrcátku. Zavládlo ve mně tiché uspokojení. Nezrovna radost, ale úleva, taková ta, která přichází, když konečně přestanete platit za roli, o kterou jste se nikdy neucházeli. Jel jsem dál, nechal jsem vzdálenost narůstat. Věděl jsem, že to, co jsem udělal, už nejde vrátit, a byl jsem za to podivně vděčný. První zpráva od táty přišla ani ne za hodinu. Jel jsem po dálnici směrem na sever, rádio bylo potichu, ruce jsem měl pevně položené na volantu. Telefon mi zabzučil o sedadlo spolujezdce a já věděla, že je to on, dřív než jsem se podívala. Neodpověděla jsem, ani jsem ho nezvedla. Nespouštěla jsem oči ze silnice a soustředila se na pocit v hrudi, zvláštní směs strachu a klidu, která přichází těsně poté, co konečně uděláte něco, co jste léta odkládali. Když jsem zastavil na benzín, zkontroloval jsem telefon. Několik zmeškaných hovorů. Řada zpráv naskládaných jedna na druhou. První byly ostré, krátké, obvinující. Ptal se, kde jsem. Říkal, že je to směšné. Říkal, že to dramatizuju. Připomněl mi, že moje rodina na mě spoléhá. Četla jsem je pomalu a všimla si, jak důvěrně známý je jejich tón. Byl to hlas, který jsem slyšel pokaždé, když jsem vybočil z řady. Nepřímo krutý, ale zklamaný způsobem, který vždycky dopadl jako odsudek. Neodpověděl jsem, jak hodiny ubíhaly, zprávy se měnily, ostří se zmírňovalo, hněv ustupoval něčemu jinému, možná zmatku nebo začínajícímu uvědomění, že stroj beze mě nepojede. Později odpoledne přišla další zpráva. Tahle byla delší. Ptal se, co má dělat. Říkal, že přijdou lidé.
Říkal, že věci už jsou v pohybu, na co se ale nezeptal, bylo, kolik jsem utratil. Nezeptal se, kolik mě to za ta léta stálo. Neptal se, jestli jsem unavený. Otázka se netýkala peněz. Šlo o logistiku, o nepohodlí, zíral jsem na obrazovku, zatímco jsem stál ve frontě u benzinové pumpy a ve vzduchu byl cítit hustý pach paliva. Kolem mě se pohybovali lidé, smáli se, povídali si, žili své životy. Měl jsem pocit, že sleduji svět přes sklo. Co mám dělat? Skoro jsem se rozesmál. Ne proto, že by to bylo vtipné, ale protože to bylo objevné. Celé roky jsem si pokládala stejnou otázku potichu, když jsem drhla pánve nebo vytahovala kartu v obchodě. Co mám dělat, jak to mám udělat, abych nikoho nenaštvala? Jak to mám unést, aniž bych si stěžovala? Teď ta otázka patřila jemu. Neodpověděla jsem na ni, tu noc jsem se ubytoval ve skromném hotelu vzdáleném několik hodin cesty. Nic nobl. Čistý, tichý. Místo, kde od vás nikdo neočekává výkony. Posadila jsem se na kraj postele, zula si boty a cítila, jak mě dohání bolest v nohou. Bylo to poprvé za celý den, co jsem si dovolila přestat se hýbat, znovu mi zazvonil telefon. Tentokrát to nebyl táta. Byla to teta Nora. Jemně spustila. To dělala vždycky, zeptala se, kde jsem. Řekla, že táta je rozrušený. Řekla, že lidé mají strach. Skoro jsem slyšel její hlas, tichý a opatrný. Snažila se mě nevyplašit, pak řekla něco, z čeho se mi sevřel žaludek. Řekla mi, že táta už koupil drahé víno. Zavřela jsem oči a opřela se o čelo postele. Samozřejmě, že koupil, samozřejmě, že i poté, co jsem odešla, i poté, co byla spíš prázdná a dekorace zamčené, dělal to, co vždycky. Rozhodoval se bez plánu a předpokládal, že náklady převezme někdo jiný, navrhla mi, abych se vrátila, jen abych vše urovnala. Jen abych mu pomohla. Říkala, že beze mě by to nebylo ono. Poslechl jsem ji. Nechal jsem ji mluvit. Nepřerušoval jsem ji, uvnitř se něco usadilo. Táta se ještě nic nedozvěděl, pořád vycházel ze stejného předpokladu, že ustoupím, že se vrátím, rozpačitá, připravená všechno napravit, že můj odchod byl záchvat vzteku, ne hranice. V klidu jsem tetě řekla, že se nevrátím. Řekla jsem to jednou, jasně, bez vysvětlení, na lince nastala pauza. Taková, která naplňuje nevysloveným zklamáním. Povzdechla si a řekla, že to chápe. Ačkoliv jsem poznal, že ne, řekla, že táta s takovými věcmi neumí zacházet. Řekla, že potřebuje pomoc, poděkoval jsem jí za zavolání a ukončil hovor. Seděla jsem v tichém hotelovém pokoji, telefon položený displejem dolů na nočním stolku, a nechala jsem ticho táhnout. Připadalo mi jiné než ticho, na které jsem byla zvyklá, tohle nepřipadalo jako vyhýbání se. Připadalo mi jako prostor, později večer přišla další zpráva od táty. Tón se opět změnil, byl méně naštvaný, více znepokojený. Zeptal se, jestli si můžu alespoň promluvit. Říkal, že neví, kde co je. Ptal se, co si lidé pomyslí, co by si lidé mysleli. Ta otázka mě pronásledovala až do noci. Ležela jsem na neznámé posteli, zírala do stropu a naslouchala slabým zvukům ostatních hostů pronikajícím stěnami. Smích na chodbě. Zavřené dveře. Život pokračoval, přemýšlela jsem o všech těch případech, kdy jsem dělala věci kvůli zdání. Na všechnu tu energii, kterou jsem vynakládala na řízení vnímání, na to, aby si nikdo nevšiml napětí v zákulisí, uvědomila jsem si. Jak hluboko je ve mně tento instinkt zakořeněný a jak nepříjemné je mu vzdorovat. Ale uvědomil jsem si také něco jiného. Poprvé jsem si uvědomil, že důsledky nedopadají na mě. Dopadaly tam, kam patřily, druhý den ráno jsem se probudil brzy. Moje tělo stále fungovalo podle starého rozvrhu.
Sluneční světlo pronikalo skrz tenké závěsy a já na chvíli zapomněl, kde jsem. Pak jsem si vzpomněl a sevřel se mi hrudník. Pak se zase uvolnil, zkontrolovala jsem telefon. Další zprávy. Da se znovu zeptal, co má dělat. Řekl, že se mu špatně spalo. Řekl, že tohle se mi nepodobá. Řekl, že na rodině záleží, stále žádná zmínka o nákladech, žádné uznání peněz, které už utratil nebo které očekával, že utratím já. Jen naléhavost. Jen nátlak. Další telefonát přišel od bratrance, se kterým jsem už měsíce nemluvil. Ptala se, jestli je všechno v pořádku. Zmínila se, že táta vypadá vystresovaně. Řekla, že slyšela, že jsem odešel. Slovo odešel viselo mezi námi, těžké a plné narážek. Řekl jsem jí, že potřebuji čas. Dál jsem to nevysvětloval. Nebránil jsem se. Skončil jsem s vyprávěním o svých rozhodnutích pro pohodlí ostatních lidí, jak den pokračoval, vzorec se opakoval. Zprávy. Telefonáty. Obavy smíšené s frustrací. Nikdo mě přímo neobvinil, ale cítila jsem, jak se v každé interakci vznáší nevyřčená otázka. Proč bys to dělal zrovna teď? Chtěl jsem jim říct, že teď je ta jediná správná chvíle. Dávalo to smysl. Že čekání až do Vánoc by jen obnovilo cyklus. Že když to udělám potichu, nikam to nevede. Že odchod není opuštění, ale sebeúcta. To jsem ale nikomu z nich neřekla. Odpoledne jsem šla na dlouhou procházku. Vzduch byl studený a ostrý a dech mi vycházel v bílých obláčcích. Nechala jsem telefon ležet v kapse bez odpovědi, každý krok mi připadal jako malý akt vzdoru proti té verzi sebe sama, která vždycky spěchala zpátky, aby všechno napravila. Myslela jsem na tátu, jak je sám v domě, chodí, otevírá skříně. Kolik toho neumí. Necítila jsem zrovna uspokojení. Cítila jsem jasnost. Tohle nebyl trest. Bylo to odhalení. Toho večera se zprávy svažovaly. Ticho mezi nimi se prodlužovalo. Cítil jsem posun. Okamžik, kdy se panika mění v řešení problémů, kdy lidé přestávají vyžadovat a začínají se přizpůsobovat. Večeřel jsem sám v malé restauraci nedaleko hotelu. Jídlo bylo jednoduché, teplé. Bez rozmýšlení jsem zaplatil účet a neunikla mi ironie. Tentokrát byly peníze, které jsem utratil. Pro mě zpátky v pokoji jsem naposledy zkontrolovala telefon. Poslední zpráva od táty tam ležela nepřečtená. Neotevřela jsem ji. Nepotřebovala jsem to. Položila jsem telefon na noční stolek a zhasla světlo. V pokoji byla tma, ticho, klid. Poprvé od svého odjezdu jsem cítila, jak na mě dolehla plná tíha mé volby. Nechtěla jsem se vrátit. Ať už se dál stane cokoliv, ať už se budou vyprávět jakékoliv příběhy, ať už se v tom domě odehraje jakákoliv nepříjemnost, já tam nebudu. Abych to urovnala, bouře se blížila a já už jsem jí nestál v cestě. Druhý den ráno přišlo od mého bratrance Evana první znamení, že bouře přešla z možnosti do reality. Nebyl to člověk, který by často posílal SMSky. Evan byl ten typ, který přišel, najedl se, zdvořile konverzoval a odešel, aniž by se zamotal do cizího dramatu. Takže když se mi jeho jméno objevilo na obrazovce, ještě než jsem dopila hotelovou kávu, sevřel se mi žaludek. Jeho zpráva byla krátká a strohá. Lidé přijíždějí brzy. Někteří změnili let. Táta vypadá spanikařeně. Přečetla jsem si ji dvakrát a pak jsem telefon položila, jako by měl nějakou váhu. Neplánovaně brzy. Předčasný znamenalo, že nebude žádná odkladná lhůta, aby táta předstíral, že má věci pod kontrolou. Brzo znamenalo, že dům bude takový, jaký je, prázdná spíš, zamčené dekorace, žádné táci s jídlem čekající v lednici, žádná klidná dcera v kuchyni, která všechno uhlazuje. Brzký příchod znamenal, že se iluze zhroutí za denního světla. Se svědky seděla jsem na kraji hotelové postele a snažila se normálně dýchat. Říkala jsem si, že jsem v bezpečí.
Nebyla jsem v nebezpečí. Nešlo o život. Ale moje tělo bylo vycvičené reagovat na rodinné krize jako na poplach. Hrudník se mi sevřel, mé ruce byly neklidné. Část mého já chtěla vyskočit, hodit na sebe kabát a spěchat zpátky jako vždycky. Místo toho jsem se přinutila zůstat v klidu, zvedla jsem telefon a odepsala Evanovi. Už jsi tam? Odpověděl rychle. Právě jsem přijel. Všude jsou auta. Dovedla jsem si to představit. Davidova příjezdová cesta plná lidí. Lidé vystupující z kufry a taškami na šaty. Energie příjezdu, která naplní dům očekáváním. Slyšela jsem ty představitelné zvuky. Bouchání dveří aut, hlasy volající na pozdrav. Boty odšlapávající sníh z bot. Teplo shledání. Snadný předpoklad, že se na ně někdo uvnitř připravoval. Někdo. Pořád se ptají, kde jsi. Zavřel jsem oči. Věděl jsem, že se to stane. Počítal jsem s tím. Ale vědět něco intelektuálně a slyšet to popsané v reálném čase jsou dvě různé věci. Hrdlo se mi sevřelo s měsící strachu a něčeho jiného. Něčeho pevnějšího. Šéf. Protože se to dělo beze mě. Okamžik, kterému jsem se vždycky snažil zabránit, se odehrával přesně tak, jak bylo třeba. O několik minut později mi zazvonil telefon. Byla to opět moje teta Nora. Nechal jsem ho zazvonit jednou. Dvakrát, třikrát, pak jsem to zvedl, protože jsem podle načasování poznal, že volá zevnitř požáru. Její hlas zněl hlasitě a napjatě, jako by se snažila udržet pohromadě a přitom mluvila skrz zaťaté zuby. Neřekla ani ahoj. Liano, kde jsi? Klidně jsem jí řekl, že jsem mimo město. Na druhém konci se ozvalo ostré nadechnutí. Máš vůbec ponětí, co se tady děje? Zeptala jsem se, slyšela jsem za ní hluk, překrývající se hlasy, někdo se příliš hlasitě smál, někdo se na něco ptal. Zvuk kufrů kutálejících se po tvrdé podlaze. Zvedl se mi žaludek, Nora stišila hlas. Jsou tu lidé. Přišli dřív. Vcházejí dovnitř a nic tu není. Žádné jídlo, žádný strom, nic. Tvůj táta si nahoře převléká košili, jako by to mělo něco spravit. Představila jsem si, jak táta dělá přesně tohle, jak se rozčiluje nad špatnými detaily, jako kdyby se tvářil dostatečně svěže, realita by spolupracovala. Nora pokračovala a její tón se změnil z paniky na frustraci. Pořád říká, že to přeháníš, že jsi vybouchla. Říká, že jsi přecitlivělá kvůli plánování dovolené. Přehnaně reaguje. Přecitlivělost. Vybuchla. Starý příběh. Jednoduchý příběh. Příběh, který z něj udělal toho rozumného a ze mě toho labilního. Cítila jsem, jak mi za očima stoupá horko. Ale můj hlas zůstal klidný. Řekl jim, že pozval 30 lidí, aniž by se mě zeptal. Nora se odmlčela. Neodpověděla přímo, což bylo samo o sobě odpovědí. Říká, že miluješ hostování, řekla nakonec. Říká, že se vždycky ujímáš vedení. Říká, že si nemyslel, že by to byl problém. Samozřejmě, že ano. Táta už léta vyprávěl o mé práci jako o osobnosti. Jako by moje ochota byla vlastnost, nerozhodnutí. V pozadí jsem slyšela, jak někdo volá Nořino jméno, a pak tlumenou odpověď vrátila se ke mně, hlas napjatý. Je tu Cynthia. Vešla dovnitř a rozhlédla se, jako by tomu nemohla uvěřit Cynthia. Moje teta z manželství, technicky vzato. Pracovala jako personální konzultantka, ten typ ženy, která dokázala sedět v konferenční místnosti s manažery dvakrát většími než ona a jedinou klidnou otázkou je vyvést z míry. Cynthia se nenechala uřvat, nedělala divadlo. Dělala zodpovědnost, jen když jsem slyšel její jméno, zrychlil se mi tep, Nora zašeptala, ona se ptá.
Jaké otázky, zeptal jsem se, Nora zaváhala a pak řekla, takové, které nutí tvého tátu koktat. Než jsem stačil odpovědět, Nora najednou ještě víc stišila hlas. Lenou, prosím tě. Jen se vrať. Třeba jen na pár hodin. Můžeme to napravit. Lidé mají hlad. Jsou zmatení. Stává se z toho celá věc. Celá věc. Ta věta mě kdysi děsila. Znamenalo to konflikt. Znamenalo to zvýšené hlasy. Znamenalo to, že se lidé staví na jednu stranu. Znamenalo to pomluvy, které trvaly roky. Tentokrát to znamenalo pravdu, polkl jsem a řekl, nevrátím se. Nora stichla. V tom tichu jsem slyšel, jak se někdo v pozadí ptá, kde jsou předkrmy. Někdo další se ptal na plány ohledně večeře, ozýval se zvuk otevírání a zavírání dveří ledničky, bouchání skříně, pak Nora znovu promluvila, teď už tišeji. Je v rozpacích, řekla jsem. To by měl. Bylo to poprvé, co jsem něco takového řekl nahlas. Čekala jsem, že se mi zachvěje hlas, ale nestalo se tak. Vyznělo to klidně, jako fakt, Nora vydechla, jako by zadržovala dech. Musím jít, řekla. Jen jsem potřebovala vědět, jestli opravdu přijdeš. Řekl jsem jí, že ne, znovu, jemně, a ukončil hovor. Chvíli jsem seděla a zírala do zdi. Káva chladla na malém hotelovém stolku. Ruce se mi mírně třásly ne z pocitu viny, ale z adrenalinu, že jsem konečně odmítla všechny zachránit. V telefonu mi zazvonila nová zpráva, tentokrát od Evana. David se snaží chovat normálně. Pořád lidem nabízí vodu, pultík, jako by se to počítalo za hostování. Skoro jsem se navzdory sobě usmála. Pak přišla další zpráva, říká, že to dramatizuješ, že vychladneš a ukážeš se později. Tady to bylo, ta domněnka. Dokonce i teď, i uprostřed té šlamastiky, pořád věřil, že moje hranice je dočasná. Pořád věřil, že moje neje nálada, nerozhodnutí. Pomalu jsem se nadechla a připomněla si police ve spíži, které jsem vyklidila, cvaknutí zámku na dveřích do náhradní ložnice. Zrušení úklidové služby. To nebyla dramatická gesta. Byla praktická. Byla konečná, o něco později jsem dostala zprávu od někoho jiného, od své sestřenice Marlene, která se ozvala, jen když něco potřebovala. Její text byl nabitý falešnou starostí. Jsi v pořádku? Táta říká, že ses rozčílila kvůli ničemu. Kvůli ničemu, zírala jsem na tu větu, až se mi sevřela čelist. Neodpověděla jsem, pak mi nečekaně zavolala Cynthia, zaváhala jsem. S Cynthií jsme si nebyli blízké, ale byla ostrá a já nechtěla být na špatném konci jejich závěrů. Přesto ve mně něco chtělo slyšet její hlas, chtěl jsem vědět, co viděla, když vstoupila na scénu, ze které jsem odešel. Odpověděl jsem, Cynthia nestrácela čas. Lenou, jsi v bezpečí. Ano, řekla jsem. Dobře. Tak mi řekni jednu věc, řekla jako vždy klidně. Řekla si tátovi, že tohle neděláš. Ne, nadechla jsem se. Řekl jsem mu, že tam nebudu. Řekla jsem mu, že jedu na výlet. Nechala jsem mu vzkaz, Cynthia se odmlčela. A stejně všechny pozval. Ano, další pauza. Taková ta pauza, jako by si někdo dělal poznámky v hlavě. Slyšel jsem za ní hlasy, tlumené, ale napjaté. Pak Cynthia znovu promluvila, stále klidná. Tvůj táta říká lidem, že to přeháníš. Říká, že si odešla v afektu, protože tě požádal. Abys mu pomohla, cítila jsem, jak mi tvář hřeje vztekem. Nežádal mě o to, Cynthiin tón zůstal vyrovnaný. Došlo mi to. Proto ti volám. Protože stojím v kuchyni tvého táty, není tam žádné jídlo, není tam žádná výzdoba a lidé se rozhlížejí, jako by někdo umřel. Stěžka jsem polkla.
Nevěděla jsem, co na to říct, Cynthia pokračovala. Chci něco pochopit, než řeknu nahlas, co si myslím. Kdo tohle všechno obvykle platí? Ta otázka dopadla jako zvonění do tiché místnosti. Kdo to obvykle platí? Ne ten, kdo vaří, ne ten, kdo uklízí. Kdo platí? Hrdlo se mi stáhlo. Řekla jsem pravdu. Já. Cynthia vydala tichý zvuk. Jakoby se její podezření potvrdilo. To jsem si myslela. Neobvinila mě. Nevyjádřila se naštvaně. Jen to vstřebávala. Stejně jako nejspíš celý den vstřebávala nepříjemné pravdy ve své práci, opatrně jsem dodal, že nejsem bohatý. Jen jsem nikdy nechtěl, aby to byl boj. Cynthiin hlas mírně změkl. Já vím. To je většinou ten, kdo se zasekne na tom, že nese věci. Člověk, který nesnáší konflikty. Přivřela jsem oči, protože mi ta věta připadala, jako by mě někdo poprvé po letech viděl jasně. V pozadí se někdo zeptal Cynthie, kde je víno, odpověděla jim, aniž by zakryla telefon, a řekla jim, aby jí dali chvilku. Pak se vrátila ke mně. Jino, řekla, přispěl letos tvůj táta finančně. Ano, odpověděl jsem. Nebo kterýkoliv rok? Krátce jsem se nadechla. Ani ne. Kupuje pár základních věcí, ale ty velké, speciální, luxusní. To jsem byla já. Cynthia na chvíli zmlkla, skoro jsem slyšela, jak si informace uspořádává, jak je mění v jednoduchý, nepopiratelný vzorec, pak řekla, na tohle se ho zeptám před lidmi. Cože, zeptal jsem se, srdce mi poskočilo. Sylvie, to nemusíš. Musím, odpověděla. Protože on z tebe dělá problém. A já ho nenechám přepisovat realitu jen proto, že je to nepříjemné. Ta slova mě tvrdě zasáhla. Ne proto, že by byla dramatická, ale protože byla pravdivá, celé roky táta přepisoval realitu, bral mi úsilí a dělal. Jakoby patřilo jemu, bral mi peníze a dělal, jakoby neexistovaly, bral mi oči a předstíral nadšení. Cynthia pokračovala dál, stále vyrovnaně. Neříkám ti, aby ses vrátila. Říkám ti, abys zůstal tam, kde jsi. Ať se to odehraje. Nech lidi, kteří měli z tvého mlčení prospěch, pro jednou sedět v nepohodlí. Cítila jsem, jak mě pálí oči, a rychle jsem zamrkala. Děkuji, řekla jsem a hlas se mi mírně zlomil, Cynthia si z toho nic nedělala. Prostě jen řekla, neměla si to dělat tak dlouho sama. To je pravda. Pak zavěsila, seděla jsem v hotelovém pokoji s telefonem v ruce a měla pocit, že se změnil vzduch. Stalo se něco důležitého a nemělo to nic společného s jídlem ani dekoracemi. Poprvé někdo nahlas pojmenoval tu část s penězi, někdo položil otázku, na kterou jsem byla příliš zdvořilá, příliš ustrašená, příliš vycvičená. Kdo to všechno obvykle platí, u táty doma ta otázka nezůstane soukromá. Roznesla by se po místnosti a změnila by pohled na stoly, na prázdné pulty. Na nedostatek snahy přesunula by vinu z mé nepřítomnosti na očekávání, která tu nepřítomnost vůbec způsobila. Telefon mi znovu zazvonil. Zpráva od Evana, Cynthia se ho právě ptala na peníze. Vypadal, jako by spolkl kámen, zírala jsem na zprávu a srdce mi bušilo. Pak další zpráva, lidé stichli. Jako opravdu potichu, pomalu jsem posadila telefon a podívala se z okna. Parkoviště před hotelem bylo obyčejné. Pár aut, žena venčící psa. Nic dramatického. Přesto jsem v duchu viděla tátův obývák, shromáždění příbuzní, měnící se vzduch. Poprvé jsem peníze nenesl v tichosti. Byly na stole. Hned vedle chybějící večeře. Hned vedle prázdné spíže. Hned vedle pravdy, kterou člověk nemohl nevidět, to, co se dělo dál, jsem přímo neslyšel. Nebyl jsem v místnosti, ale během několika následujících hodin se můj telefon stal tichým oknem do toho, co se odehrávalo,
zprávu za zprávou, hlas za hlasem, když rodina, kterou jsem léta držela pohromadě, konečně přestala předstírat, první zpráva přišla opět od Evana. Krátké věty, úsečné, jako by psal, zatímco stál v koutě a sledoval něco nepříjemného, ale důležitého. Cynthia to nenechala být. O pár minut později se ho pak rovnou zeptala, kdo platil minulé dovolené. Seděla jsem na kraji hotelové postele, ruce složené v klíně, a zírala na koberec, jako by se mohl pohnout, kdybych se dívala dost dlouho. Srdce mi bušilo, tentokrát ne strachem, ale něčím, co mělo blíž k úžasu. Tohle se skutečně dělo. Otázka, kterou jsem rok co rok polikala, byla vyslovena nahlas přede všemi, přišlo další poselství. Tentokrát delší, ozvala se Nora. Dokázal jsem si Noru jasně představit. Od přírody nebyla konfrontační. Měla ráda harmonii. Měla ráda hladké hrany, to, že promluvila, pro ní znamenalo, že se půda posunula natolik, že mlčení bylo horší než konflikt. Později večer mi Nora zavolala. Její hlas zněl unaveně, jako by za jedno odpoledne zestárla o několik let. Nezačala zdvořilostmi. Lenou, řekla. Tohle se zvrhlo v něco, co jsem nečekala. Zeptala jsem se jí, co se stalo. Nadechla se. Cynthia se ptala, kdo platí. Tvůj táta se tomu snažil vyhnout. Říkal věci jako, všichni se na to skládáme, a tak to vyjde. A pak se zeptala znovu, už přímněji. Zavřel jsem oči a Nora zaváhala. A řekla jsem tvoje jméno. Hrudník se mi sevřel. Řekla jsem, že si nejen vařila a uklízela. Ty si platila. Pořád dokola. Řekla jsem, že jsem tě viděla, jak taháš kartou. Řekla jsem, že jsem ani jednou neviděla, že by ti to tvůj táta proplatil. Když jsem to slyšela, něco ve mně prasklo. Ne proto, že by to bolelo, ale proto, že jsem cítil uvolnění. Jako když konečně spadne tíha, Nora pokračovala. Potom začali mluvit další lidé. Pamatuješ si na Vánoce s pomazánkou z mořských plodů? Vzpomínali na rok s luxusními zákusky. Další člověk se zmínil o víně, kterým se vždycky chlubili. Slyšel jsem to teď v duchu, místnost si přehrávala staré scény novýma očima. Okamžiky, které kdysi působily slavnostně, se teď znovu zkoumaly jako transakce. Úsilí. Náklady. Oběť, Nora řekla, někdo se mě ptal, proč vždycky na konci večera vypadáš vyčerpaně. Někdo jiný řekl, že si myslí, že máš prostě ráda, když máš práci. Tiše jsem se tomu zasmál, zvuk, v němž nebyl žádný humor. Zaneprázdněnost. Tímto slovem se už léta mazala moje práce, pak mi Nora vyprávěla o okamžiku, který všechno změnil. Cynthia řekla něco, po čem místnost úplně stichla, naklonila jsem se dopředu. Co říkala? Řekla, velkorysost není povinnost. Ta slova dopadla těžce i přes telefon. S velkorysostí se nedá polemizovat, řekla Nora, potom už nikdo nevěděl, co říct. Jakoby si všichni najednou uvědomili, že mají prospěch z něčeho, co si nikdy nepřipouštěli. Představuji si, jak tam táta sedí, obklopen lidmi, na které chtěl udělat dojem, a najednou je zbaven vyprávění, které ho vždycky chránilo. Žádný křik, žádné obviňování, jen tichá, nepopiratelná pravda, která se usadila v místnosti. Zeptal jsem se Nory, co táta udělal. Na dlouhou chvíli se odmlčela. Moc toho neřekl. Nepopíral to. Prostě jen mlčel. To mi řeklo všechno. David nebyl člověk, který by mlčel, když věřil, že má pravdu. Jeho mlčení nebylo pokorou, ale odhalením. Nebylo nic, co by mohl říct, aniž by to ještě zhoršil, neexistoval způsob, jak vysvětlit roky domněnek a nároků, jakmile byly peníze pojmenovány. Nora si povzdechla. Vypadal malý, lenou. Nemyslím slabý, myslím zahnaný do kouta.
Jakoby ta historka, kterou si vždycky namlouval, přestala fungovat. V hrudi mě podivně zabolelo. Ne triumf. Ani lítost. Něco složitějšího. Táta byl pořád můj táta. Nechtěl jsem, aby byl ponížen. Chtěl jsem jen, aby se mnou přestal mluvit, Nora pokračovala. Někdo řekl, ale možná jsme měli pomáhat víc. Někdo jiný se zeptal, proč na tebe vždycky všechno spadlo. Začalo to být nepříjemné. To je dobře. Pomyslela jsem si. Mělo to být nepříjemné už před lety. Později večer přišel další telefonát. Tentokrát od mé sestřenice Marlene. Její tón byl úplně jiný než předtím. Méně uhlazený. Méně defenzivní, řekla, nikdy jsem si neuvědomila, že to všechno platíš. Myslela jsem, že to zařizuje táta. Je mi to líto. Poděkoval jsem jí. Ne proto, že by ta omluva něco napravila, ale protože záleželo na tom, že byla vyslovena, pak Evan napsal další SMSku. Táta šel nahoru. Říkal, že potřebuje na vzduch. Představila jsem si ho, jak stojí sám v ložnici. Hluk domu pod ním byl tlumený. Konečně konfrontován s realitou, že pohodlí, které si užíval, přišlo na úkor někoho jiného. Pro mě. Necítil jsem se vítězně, cítila jsem se uzemněná. Jakoby se pravda konečně dostala na povrch a nedala se zatlačit zpátky dolů, další zpráva přišla později. Když se vše uklidnilo do nepříjemného klidu. Lidé si objednali pizzu. Mírně jsem se přitom usmála. Pizza. Papírové talíře, žádné fanfáry. Žádné představení. Jen jídlo, aby člověk přežil večer, Evan dodal, je to teď podivně klidnější. To dávalo smysl. Jakmile se iluze rozpadla, nebylo už co udržovat. Nikdo se nesnaží udržet zdání. V kuchyni nikdo neprojevuje tichou nelibost, Nora mi naposledy zavolala před spaním. Chtěla jsem, abys věděl, řekla, že to, co si udělal, nic neskazilo. Odhalilo to něco, co bylo třeba vidět. Poděkoval jsem jí, hlas jsem měl zhuštěný. Když jsme zavěsili, seděl jsem sám v tichém hotelovém pokoji, světla byla tlumená, za oknem slabě hučelo město. Myslela jsem na všechny ty chvíle, kdy jsem si představovala, že se postavím sama za sebe, a bylo mi zle strachem, na všechny ty způsoby, kdy jsem věřila, že to vybuchne v chaos. Místo toho se to rozvíjelo pomalu. Rozpačitě. Upřímně, Davidova autorita v té místnosti se nezhroutila proto, že na něj někdo křičel. Zhroutila se proto, že pravda byla konečně řečena srozumitelně, bez hněvu, bez dramatu. Spoléhal na to, že si mým mlčením udrží svou image, bez něj se už neměl o co opřít, lehla jsem si na postel a zírala do stropu, cítila jsem, jak mě dohání vyčerpání, ale také něco jiného. Něco jako klid. Poprvé to břemeno nebylo jen moje. Příběh se změnil a nebylo cesty zpět, druhý den ráno pro mě tiše přišly Vánoce. Žádný poplach. Žádné nákupní seznamy přilepené na lednici. Žádný hlas, který by mě volal z vedlejší místnosti a ptal se, kde něco mám, zabalil jsem se do čistého bílého povlečení, takového, které nebylo cítit spáleným jídlem ani stresem. Chvíli jsem si nepamatovala, kde jsem, a pak jsem si to uvědomila a mé tělo se najednou uvolnilo, udělala jsem si kávu pomocí malého kávovaru u okna a stála tam a dívala se. Město se probouzelo. Někde na druhém konci města se scházela moje rodina. Někde jinde. Tradice se přeskupovaly. Aniž bych je udržovala na místě, na nočním stolku mi zabzučel telefon. Zpráva od Evana. Tohle je i jiné. To bylo vše, co v ní stálo. Mdle jsem se usmála a napila se kávy. Jiné neznamenalo zničené. Znamenalo to změněný. A někdy je změna lepší, o něco později přišla další zpráva. Tentokrát od Nory. Jíme pizzu.
Papírové talíře. Někdo zapomněl ubrousky, tak používáme papírové utěrky. Dokázal jsem si to dokonale představit. Dlouhý jídelní stůl zbavený obvyklého dramatu. Žádné pečlivě naranžované prostírání. Žádné středové dekorace. Žádné láhve vína seřazené jako trofeje. Jen krabice naskládané uprostřed, mastnota nasáklá skrz karton. Lidé si brali krajíce a sedali si, kde bylo místo, Nora dodala, nezdá se, že by to někoho rozrušilo. To byla ta část, která mi sevřela hruď. Táta léta trval na tom, že všechno musí být dokonalé. Že jídlo musí být působivé. Že na vzhledu záleží. Rámoval to jako pohostinnost, jako hrdost, ale bez mé práce a peněženky, která uhlazovala každou hranu. Se stalo něco zajímavého. Očekávání se vypařila, Evan poslal fotku. Nežádal jsem o ni, ale stejně ji poslal. Pomalu jsem ji otevřel. Obývací pokoj vypadal nějak menší, skládací židle natažené, kam se vešly, děti sedící se skříženýma nohama na podlaze, pár bratranců opřených o pult. Nikdo nebyl oblečený. Nikdo nevystupoval. V pozadí se někdo smál, zíral jsem na tu fotku déle, než jsem chtěl, přišla další zpráva od Marlene. Upřímně, tohle je docela hezké. Méně tlaku. Méně tlaku. Ta věta mi zněla v hlavě, později odpoledne mi zazvonil telefon. Byla to opět Nora. Její hlas zněl lehčeji než předchozího večera. Lidé skutečně mluví, řekla. Nejen, že chválí jídlo nebo se ptají, kde si co vzala, ale prostě si povídají. Zeptal jsem se jí, jak se daří tátovi. Odmlčela se. Je tišší než obvykle, ale nezlobí se. Jen se dívá. Co pozoruje? Zajímalo mě to. Sledování verze Vánoc, která se netočila kolem toho, že ho někdo obdivuje. Sledování shromáždění, které nevyžadovalo. Aby tíhu nesl někdo jiný, Nora pokračovala, někdo předtím řekl něco zajímavého. Co? Jídlo, aby byli spolu. Nikdy jsme to neudělali, zavřela jsem oči, ta věta dopadla hlouběji než cokoliv jiného, protože potvrdila to, co jsem léta tušil, ale nikdy si nedovolil uvěřit. Extravagance nikdy nebyla pro rodinu, byla pro tátu, pro jeho image, pro jeho pohodlí, pro jeho pocit kontroly. Aniž bych to zaplatil, aniž bych to provedl, iluze padla a nikomu to nechybělo, zbytek mého vánočního dne proběhl v klidu. Šel jsem na dlouhou procházku. Jedla jsem jídlo s sebou a vybírala jsem si sama. Četla jsem si. Odpočívala jsem. Dělala jsem věci, aniž bych je časovala podle potřeb jiných lidí, večer mi zavolal Evan. Zněl unaveně, ale klidně. Jen jsem chtěl, abys to věděla, řekl. Tohle se nerozpadá. Je to jen jednodušší. Jednodušší. To slovo mi připadalo jako dar. Dodal, táta si dnes ani jednou nestěžoval. Ani na jídlo. Ani na uspořádání, to mě překvapilo ze všeho nejvíc, možná proto. Že stěžovat si by vyžadovalo přiznat, že čekal víc. Přiznání, že víc obvykle přicházelo ode mě, když hovor skončil, posadil jsem se a nechal místnost, aby se naplnila tichem. Někde uvnitř mě konečně povolilo dlouho držené přesvědčení, věřila jsem, že bez mého úsilí se všechno zhroutí, že jsem lepidlo, jediný, kdo drží rodinu pohromadě. Ale Vánoce přišly a odešly a svět neskončil. To, co zmizelo, nebyla láska, žádné spojení, to, co zmizelo, byl přebytek. A s ním i nevyslovené pravidlo, že jsem zodpovědná za pohodlí všech ostatních, když se setmělo, uvědomil jsem si ještě něco. Dokonalost, kterou táta vyžadoval, nikdy nebyla rodinnou hodnotou. Byl to jeho osobní standard, který přenesl na mě. Bez mých peněz, bez mé práce, tento standard už neexistoval a nikdo ji nepožadoval zpět, vypnula jsem telefon a posadila se do ticha.
Svědomím, že příští rozhovor s tátou bude jiný, protože něco zásadního se už změnilo. Příběh, který jsme si všichni vyprávěli, už nedával smysl a tu pravdu, kterou jsme jednou spatřili, nebylo možné nevidět. Zůstal jsem v hotelu ještě jednu noc. Ne proto, že bych se schovával, ale proto, že jsem potřeboval nechat novou realitu usadit, než se vrátím do té staré. Věděl jsem, že kdybych se vrátil příliš rychle, ze zvyku bych upadl do své obvyklé role, začala bych věci napravovat bez přemýšlení. Omlouval bych se za nepohodlí druhých lidí. Uhlazoval bych hrany, které mi nepatřily. Proto jsem si dával na čas, ráno po Vánocích jsem se probudil brzy a jel jsem zpět směrem ke Kolumbusu s vypnutým rádiem. Silnice byly tiché, lemované skvrnami od soli a zbytky svátečních světel. V hlavě se mi stále vracel obrázek, který mi poslal Evan. Všichni jedli pizzu, smáli se, seděli, kde bylo místo. Ta jednoduchost mi připadala jako lekce, kterou se stále učím, když jsem vyjela na tátovu příjezdovou cestu, stejně se mi sevřel žaludek. Svalová paměť nezmizí přes noc, ten dům v sobě stále skrýval léta očekávání a já cítila, jak se moje tělo připravuje na návrat do té verze mě, která udržovala věci v chodu. Chvíli jsem seděla v autě, ruce na volantu a pomalu dýchala, pak jsem vystoupila a došla ke vchodovým dveřím. Táta je otevřel dřív, než jsem stačila zaklepat. Vypadal jinak než v telefonu. Nebyl naštvaný. Nebyl dramatický. Jen unavený. Vlasy měl trochu rozcuchanější než obvykle a v očích se mu zračily modřiny, které lidé mívají po dlouhém dni předstírání. Jsou v pořádku. Ustoupil stranou, aby mě pustil dovnitř, dům byl slabě cítit po zvětralé pice a kávě. Nepříjemně. Opravdová. Obývací pokoj nesl známky toho, že tam byli lidé. Pár papírových talířů v koši. Kabáty přehozené přes židli. Složená deka na gauči, působilo to zabydleně, nenaranžovaně. David si odkašlal, jako by se chystal začít se stížností. Pak se zarazil. Jen řekl, jsi zpátky. Přikývla jsem. Jsem zpátky. Nastala pauza. Stáli jsme tam, dívali se na sebe a oba si uvědomovali, že nemluvíme jen o mé fyzické přítomnosti. Mluvili jsme o tom, co se změnilo. Gestem ukázal směrem ke kuchyni a já ho následovala. Linka byla holá. Žádné servírovací podnosy. Žádné přepichové zbytky pečlivě zabalené v nádobách. Žádné stopy po hostině, jejíž příprava trvala několik dní, vypadalo to jako normální kuchyně po normální dovolené, ne jako představení. David zvedl konvici s kávou a nalil si šálek, pak se na mě podíval, jako by se ptal, jestli si dám taky. Celá léta jsem automaticky říkala ano a pak jsem se zvedla, abych si ji uvařila sama, tentokrát jsem řekla ne, děkuji, a zůstala jsem sedět. Ten malý okamžik měl větší význam, než by měl. David seděl naproti mě u kuchyňského stolu, prsty obtočené kolem hrnku, ramena mírně pokleslá, jako by je držel schválně a konečně se unavil. Promluvil jako první. Vymklo se mi to z rukou. Řekl, čekala jsem. Nevyplnila jsem to ticho. Nezachraňovala jsem ho výmluvami, nadechl se. Lidé přišli dřív. To jsem nečekal. Neměl jsem žádný plán. Jednou jsem přikývl, táta se podíval na kávu a pak zase nahoru. Cynthia se vyjádřila, jako bych tě využívala. Ta slova byla opatrná. Nebylo to přiznání ani omluva, ale přiznání, že obvinění existuje. Tati, to si udělal. Řekl jsem tiše, na vteřinu se mu stáhla čelist. Vypadalo to, že chce zatlačit, ale pak se zarazil. Takhle jsem o tom nepřemýšlel, řekl. Prostě jsem si zvykl, že to zvládáš ty. Bylo to tady. Nezloba. Zvyk. Oprávněnost. Zahalená do známosti. Cítil jsem, jak mi v krku tluče srdce, ale udržel jsem hlas v klidu.
To, že si na to zvykneš, ještě neznamená, že je to fér. Táta vydechl nosem a na okamžik vypadal starší, než jsem si pamatovala. Díval se kolem mě na prázdný pult, jako by viděl všechna jídla, která se tam objevovala bez něj. Chápal jsem, jak to dělá. Nepřemýšlel jsem o nákladech, řekl nakonec. Teda. Věděl jsem, že to stojí peníze, ale nedal jsem si to dohromady. Neuvědomil jsem si, kolik. Zněl rozpačitě, když to říkal, jako by přiznání nevědomosti bylo ponižující, málem jsem z instinktu změkla, z toho starého reflexu, který vám velí, abyste rodičům ulevili, ale zarazila jsem se. Utěšovat ho by nás posunulo zpátky do stejného vzorce, kdy já řídím jeho pocity a on se nic nedozví, tak jsem mu řekla pravdu. Zaplatila jsem za víc, než si myslíš, tati. Zaplatila jsem, protože si chtěl, aby věci byly přepichové. Chtěl si to mít na úrovni. Chtěl si, aby to na lidi udělalo dojem. A pokaždé, když jsem se snažila nadhodit rozpočet, řekl si mi, abych nebyla lakomá. Táta uhýbal očima. Pak se vrátil zpátky. Nepopřel to. Cítil jsem, jak se vzduch v místnosti mění. Nevýbušně napjatý. Napjatý opravdovým způsobem, jako když se čistí rána. Pálí to, ale je to nutné. Ne. Polkl. To jsem neměl říkat. Nechala jsem to být. Bylo to to nejbližší. Co zatím nabídl jako omluvu, pak řekl, nevěděl jsem, že si to hlídáš. To mě zvláštním způsobem zasáhlo, ne proto, že by to bylo urážlivé, ale protože to odhalilo, jak mě vidí. Jako někoho, kdo dokáže vstřebat a zapomenout, jako někoho, jehož velkorysost se každý rok vynuluje jako prázdná stránka, odpověděl jsem jemně, ale pevně. Nesledoval jsem to proto, abych ti to vetl do tváře. Sledoval jsem to, protože to byl můj život. Byly to moje peníze. A pořád jsem doufala, že mi to přestane připadat jako břemeno. Táta se dlouho díval na svůj hrnek. Ticho se protáhlo. Někde v domě bylo slyšet slabé tikání hodin. Připomnělo mi to všechny ty tiché hodiny, které jsem strávila přípravou jídla, zatímco všichni ostatní mluvili v jiné místnosti. Táta si znovu odkašlal. Nora mi řekla, že si zrušila úklidovou službu. Ano, řekla jsem, vzhlédl, překvapený mou přímočarostí, jako by čekal, že to zdůvodním. Neudělala jsem to. Pomalu přikývl. Asi jsem si taky neuvědomil. Že za to platíš. Neřekl jsem, že jsem ti to říkal. Neřekl jsem, že jsi z toho měl všimnout. Platil jsem za spoustu věcí, tati, řekl jsem prostě, otřel si čelopatou ruky, což bylo gesto, které jsem si pamatoval z dětství a které bylo obvykle vyhrazeno pro chvíle, kdy se cítil přetížený. Tehdy se do toho vložila máma a vše urovnala. Teď byla máma pryč a táta čelil nepříjemnostem, které už nemohl přenést na někoho jiného, podíval se na mě a jeho hlas stichl. Lidé se ptali, kde jsi. Udržel jsem jeho pohled. Co jsi jim řekl? Zaváhal. Řekl jsem jim, že jsi rozrušený, že si to přehnal. V jeho tváři se objevil stud, když to říkal. Slyšel sám sebe skrze Cintýny otázky a uvědomoval si jejich krutost, jednou jsem přikývl. To děláš vždycky, když řeknu ne. Děláš to kvůli mé náladě, místo abys od toho očekával něco jiného. David otevřel ústa a pak je zavřel. Nehádal se. Jen poslouchal a už jen to mi připadalo jako posun, nadechla jsem se. Tati, potřebuju. Abys to slyšel. Tohle už dělat nebudu. Nebudu platit za dovolenou. Nebudu ti financovat luxusní Vánoce, aby ses mohl tvářit velkoryse. Jeho oči se mírně rozšířily, ne vztekem, ale překvapením, jako by nečekal, že rozhovor bude takhle jasný, pokračovala jsem a zachovala klidný tón. Jestli chceš hostit, tak hostuj.
Ty to naplánuješ. Uděláš si na to rozpočet. Jestli chceš pomoct s vařením, můžeš se zeptat a já rozhodnu, jestli můžu. Ale standardně. A moje kreditní karta není součástí této tradice. A tak jsem se na ní podívala, David několikrát zamrkal. Bylo vidět, že zpracovává. Tohle bylo snad poprvé, co jsem s ním mluvila jako s dospělým a stanovovala podmínky, místo abych ho jako dcera žádala o svolení. Posunul se na židli. Tak co? Prostě přestaneme mít Vánoce. Zavrtěla jsem hlavou. Ne. Pořád můžeme mít Vánoce. Ale bude to realistické. Budou sdílené. Budou v rámci rozpočtu, na kterém se předem dohodneme. A pokud pozveme dav lidí, musíme být připraveni zvládnout to. Co s tím souvisí? David se zadíval na stůl. Pak se tiše zeptal, a co když to nepůjde? Ta otázka mě překvapila. Nebyla to manipulace. Znělo to jako zranitelnost, nebo alespoň to nejbližší, co k ní mohl mít, odpověděla jsem upřímně. Pak pozveš méně lidí. Nebo uděláš potlach. Nebo si objednáš jídlo. Nebo nehostíš. Existují možnosti, ale možnost, kdy vyžaduješ dokonalost a já za ní platím, je pryč. Jeho čelist se znovu stáhla a já se připravila na hněv. Místo toho pomalu vydechl. Cynthia něco řekla, připustil. Říkala, že se k tobě chovám jako k personálu. Podíval se na mě, jako by čekal, že se s ní pohádám, aby se cítil lépe. Neudělala jsem to. Jednou přikývl, téměř sám pro sebe. To jsem nerad slyšel. Zachovala jsem klidný hlas. Nelíbilo se mi to prožívat. To mi přistálo. Poznal jsem, že to zabralo, protože tátův obličej se změnil. Není jak dramaticky. Ne slzami, ale tichým poznáním, že to nebylo nedorozumění. Byl to vzorec, odložil hrnek a třel si ruce. Jakoby je zahříval. Nechci, aby se cítila využitá, řekl, neodpověděla jsem hned, nechala jsem tu větu viset, protože záměr není totéž co dopad. Nakonec jsem řekla, tak mě nevyužívej. Ne, odpověděl, táta polkl. Podíval se ke dveřím do spíže, na místo, kde byly plné police, když jsem před několika dny přišla. Prázdnota byla fyzickou připomínkou, se kterou se nemohl hádat. Podíval se zpátky na mě a jeho hlas zněl opatrně. Takže jestli příští rok něco podnikneme, nejdřív si o tom promluvíme. Ano, řekla jsem, nejdřív jsme o tom mluvili. A o penězích si taky nejdřív promluvíme. Ne až potom. Znovu přikývl, tentokrát pomaleji. Při tom přikývnutí jsem ucítil posun kontroly. Nepřevzetí moci, nepomstu, jen návrat rovnováhy do vztahu, který se příliš dlouho nakláněl. David vypadal unaveně, ale už se netvářil defenzivně, vypadal jako někdo, komu došly zkratky a kdo konečně vidí práci za tím, co dříve považoval za samozřejmost. Odkašlal si. Zůstáváš dneska na večeři. Odmlčela jsem se. Ne proto, že bych nevěděla, co chci, ale proto, že jsem si to chtěla vědomně vybrat. Můžu na chvilku zůstat, ale vařit nebudu. Řekla jsem, že to není pravda, David se neochotně usmál, což byl první náznak něčeho lehčího. Můžeme si něco objednat, řekl, přikývla jsem. To by šlo. Ještě chvíli jsme tam seděli, v kuchyni bylo ticho, vzduchem se ještě nesla vůně kávy a včerejších obyčejných Vánoc. Nebylo to dokonalé. Nebylo to nobl. Nebylo to naranžované. Bylo to skutečné, to bylo slovo, které mi zůstalo v paměti i poté, co jsem ten večer odešla z tátova domu. Skutečné. Nedokonalé. Nepůsobivé. Nezinscenované pro schválení. Jen skutečné. A poprvé jsem si uvědomil, že to je překvapení, na které táta nikdy nezapomene, týdny po Vánocích ubíhaly klidně.
Žádné dramatické události. Žádné křičící telefonáty. Žádné zprávy plné výčitek svědomí, abych něco napravil. Tentokrát bylo ticho jiné. Nebylo tíživé. Bylo uctivé, táta po mně nechtěl. Abych něco uhradil. Nezmínil se o ceně pici, papírových utěrek ani o trapnosti toho dne. Vůbec se nezmínil o penězích. A to mi řeklo víc, než by mohla jakákoliv omluva. V lednu mi zavolal, aby se zeptal, jak to jde v práci. Ne proto, aby se zeptal, co budu vařit příště. Ne proto, aby se zeptal, jestli bych mu mohla s něčím pomoct. Jen se zeptal, jak se mám. Už jen ten rozhovor mi připadal jako důkaz, že se něco změnilo, všechno přišlo a odešlo, narozeniny pominuly, rodinná setkání se odehrávala v menším, klidnějším duchu. Někdy je pořádal táta, někdy někdo jiný, a pokaždé tomu předcházel rozhovor. Jaký je plán, jaký je rozpočet? Kdo co přinese? Jednoduché otázky, které jaksi nikdy předtím nebyly položeny. Když se mě táta poprvé přímo zeptal, kolik chci přispět, málem jsem se rozesmál, ne proto, že by to bylo vtipné, ale protože to bylo tak neznámé. Řekla jsem mu, s čím jsem spokojená. Řekl, že dobře. A bylo to. Žádné tlačení. Žádné poznámky o tom, že jsem lakomý. Žádná očekávání spojená se závazky, to bylo skutečné překvapení. V té době už bylo méně lidí, méně výzdoby, menu bylo jednodušší. Nebylo tam žádné drahé víno. Žádné luxusní požadavky. Žádné běhání po obchodech na poslední chvíli, které mě vyčerpávalo a vyvolávalo odpor. Náklady byly rozděleny. Jídlo bylo společné, nikdo nikoho neobjednával. Táta uvařil jedno jídlo sám. Pozorovala jsem ho v kuchyni, jak se pohybuje pomaleji, než jsem si pamatovala, jak si čte pokyny z telefonu a bez rozpaků se vyptává. Pomáhala jsem, když jsem chtěla, když jsem nechtěla, ustoupila jsem. A nikdo nic nepředpokládal, tyhle Vánoce už nezářily tak jako ty staré. Na nikoho zvenčí neudělali dojem. Ale místo toho se stalo něco jiného. Lidé zůstávali déle u stolu. Více si povídali. Smáli se, aniž by se dívali směrem ke kuchyni. Nikdo. Jednou jsem si všimla, že mě táta pozoruje. Ne s očekáváním, ale s něčím, co mělo blíž k vědomí. Jako by mě vnímal jako osobu v místnosti. Ne jako infrastrukturu, která ji drží pohromadě, později. Tohle je jiný pocit. Přikývl jsem. Je. Nehádal se. Tehdy jsem pochopila pravdu, kterou jsem se učila léta. Odejít nebyla pomsta. Mlčení nebylo trestem. Nedělala jsem scény, nedávala ultimáta, nepožadovala omluvy, prostě jsem se zbavil svých peněz, své práce a svého automatického ano a všechno se kolem této nepřítomnosti přeskupilo. Táta na ty Vánoce nikdy nezapomněl, ne proto, že se rozpadli, ale protože mu ukázali něco, co nemohl nevidět, že luxus, který vyžadoval, byl vždy dotován mým mlčením. Že velkorysost není povinnost a že láska není na fakturu, pokud jde o mě, přestala jsem svou hodnotu poměřovat tím, kolik mohu dát. Přestala jsem si plést udržování míru s láskou. Naučila jsem se, že finanční hranice nejsou chladné ani sobecké. Jsou nezbytné, stejně jako ty emocionální se stále projevují pro svou rodinu. Stále se starám. Stále pomáhám. Ale teď to dělám se souhlasem, ne pod tlakem, s jasností, ne se strachem. A to je velký rozdíl, pokud vám někdy někdo řekl, že jste pro svou rodinu příliš velcí nebo nedostateční. Vzpomeňte si na to, mlčení může být moc a pravda může být tou nejhlasitější pomstou. Řekněte mi v komentářích, co pro vás znamená integrita a odkud nasloucháte.